41 směr Pankrác. Linka 41 směr Výstaviště. Linka 41 směr Vozovna Střešovice. Muzeum městské hromadné dopravy. Planetárium Praha. Příští zastávka Výstaviště. Nábřeží kapitána Jaroše. Příští zastávka Dlouhá třída. Dlouhá třída. Příští zastávka Náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Přestup na metro. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Vodičkova. Vodičkova. Příští zastávka Lazarská. Lazarská. Příští zastávka Národní třída. Brusnice. Příští zastávka Vozovna Střešovice. Muzeum městské hromadné dopravy. Vozovna Střešovice. Muzeum městské hromadné dopravy. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram. Linka 12 směr Výstaviště. Sídliště Barrandov. Příští zastávka Poliklinika Barrandov. Poliklinika Barrandov. Příští zastávka Čeplinovo náměstí. Čeplinovo náměstí. Příští zastávka k Barrandovu. K Barrandovu. Příští zastávka Geologická. Geologická. Příští zastávka Hlubočepy. Linka 12 směr sídliště Barrandov. Pražská tržnice. Přestup na přívoz. Příští zastávka Vltavská. Linka 25 směr Bílá Hora. Hládkov. Příští zastávka Malovanka. Malovanka. Příští zastávka Mariánka.